Tak už jsem v národním parku. Můžu tady jet buď lodí, jak jedou oni, anebo na kole za stejnou cenu. Já jsem si samozřejmě vybral na kole, ale jenom do půlky. Pak stejně cyklostezka končí. Části, kde mi chce vykoupat za parkovat kolo. To je asi nejblíž, jak se můžu dostat. Dovnitř. Doufám, že tam něco uvidíte. Dřív tady byl mlýn na mletí mouky a potom tady bylo tohle a to fakt nevím, co je. Dostala až k výhledu na začátek, kde jsem vlastně se koupal. Tady na mostě už není tolik lidí, možná ani ve vodě. Na to spousta lidí je tady. Tak už jedu z nacionálního parku Krky. Bylo to tam úžasné. Jste sami viděli. Jsem se snažil to nějak zachytit, zaznamenat. Co mi trošku mrzí je, že jsem nestihl loď, ona totiž nahoře. V horní části byla loď, která nejpozději vyplouvala ve 3. A jsem tam zhruba tou dobou byl, akorát já jsem tu loď nenašel. Jsem tak došel dolů a zeptal jsem se, už bylo pozdě. Rozhodně nevyklu toho, že jsem tady za to utratil asi tak 1000, která myslím jako se vším všady, včetně záchodů a pítí, co jsem si tam koupil, magnetka a tak. Ještě mě napadá jedna věc, já vlastně vůbec nevím, kam dneska pojedu. A už je po 16:00, takže to bude takové zajímavé. Musím najít nějaký kemp, který je v dosahu. A samozřejmě už se budu snažit narubat co nejvíc kilometrů, abych dohnal dnešní ztrátu a abych se taky někam dostal. Myslím, že je půlka dovolené a nějak mi vychází čas. Před sebou mám ještě minimálně 1000 kilometrů. No. A 13. musím být doma, musím si taky nechat nějaký čas na návrat. I kdybych jel trajektem a vlakem, tak to taky není hned.
Dneska už by se mělo jet líp, nejhorší čas dnes jsem se strávil u vody, což je ideální. Tak jsem se podíval do mapy na kempy a zjistil jsem, že nejbližší kemp, aby to nebyla zajíždka, je 69 km. Jako je skoro půl páté, tak nevím, jestli to stihnu. Takže pádně zkusím to a když tak odbočím na ten povoz, tak tam jsou kempy nějaké blíž. Já jsem je v těch plavkách pařit prdel. Ne, nějaké 3 litry je aspoň trošku vysoké jako já. Víte, jaká to je výhoda, když jedete po takhle dlouhé rovné cestě a potřebujete se převléct. Vlastně každé auto vidím tak aspoň minutu dopředu, takže na co bych hledal křoví. A ještě si dám na posilněnou místní kikiriki. Kdybyste někdy děti učili, co to je kikiriki, tak bacha, není to kohout, ale arašídy. Tak jsem si dočepoval vodu a podívejte se na moji plášť. To makačka, ještě mi zbývá 100 km, 40, 47 a už je skoro 7 hodin, tak jde. Tahle ta cesta podle mojí navigace neexistuje, přitom už vypadá, že je docela stará. A máme jít prý tady. Bude lepší se vykašlat na navigaci a jít prostě rovně. Jsem trošku spocený. A to jen protože jsem zastavil, jak se jde dobře. Pokud ten kopec není moc prudký, tak to je v klidu, já si jenom řadím. Takže já furt jdu na stejný výkon, akorát moje rychlost se mění. No, a samozřejmě v momentě, kdy je ten kopec moc prudký a už to mám na nejpovalejší převod a nemůžu si přeřadit, tak to je nejhorší, ještě k tomu, když ten vítr je taky slabší a neochlazuje mě. To je potom hrozné, ale jinak jsou kopce v pohodě. Ještě je poslední kopeček a pak pojedu dolů. Stala se mi taková nepříjemná věc, píchla se mi guma, tak jsem se rozhodl, že ji vyměním. Mám tady náhradní, schovanou hluboko ve vozíku. Normálně rostlinný trn mi propíchl gumu. Právě jsem dojel. Námhle za mnou, tam by měl být kemp, ale oni tu půdu prodali a teďka se tam staví apartmány. Takže jsem skončil tady tak u pláže. A ještě tady není žádný kemp poblíž. Jsem se ptal v hospodě, jeden tady je 2,5 km, ale ten prý o něm nikdo neví. Každopádně bylo mi řečeno, že můžu přespat na pláži, že to tady je normální. To je pro mě novinka. Jsem zakempil v tom druhém kempu, pak jsem potkal jednoho Poláka, který tam je s rodinou a potom, co jsme si hezky pokecali, tak zatímco vařím, tak si užívám tady výhled. Poslouchám šplouchání vln. A je to prostě moc krásné. Dobrou noc.